měsíc březen, tedy skoro už jaro. Vítáme vás u pravidelného vysílání televize Škotel. V pondělí 24. února proběhlo městské kolo recitační soutěže pro žáky 1. i 2. stupně. Z naší školy se zúčastnilo 7 recitátorů. Všichni měli připravené krásné básně a i jejich přednes byl velice pěkný. Ale porota vybrala do dalšího kola pouze 2 zástupce naší školy. Ivanku Špinarovou a Filipa Černého. Už teď jsme zvědaví na výsledky okresního kola. V úterý odešly děti se slečnou asistentkou Janou Filipovou do tělocvičny 2. základní školy, kde proběhlo okrskové kolo ve Šplhu. Naši školu zastupovalo 10 žáků a 9 z nich stálo na stupíncích vítězů. Martina Zelenková, 1. ročník, 2. místo. Žáci Nikola Škanderová a Denis Medek z 2. ročníku stáli na stupíncích nejvyšších, čili 1. místo. 3. ročník Ondra Koukola, 3. místo. A Nikča Holcová, místo 2. Zástupci 4. ročníku Simča Mokrá, 3. místo a Vojta Medek, místo 2. A páťáci Otakar Stejskal s přehledem vyšplhal pro 1. místo a Klárka Sobotková pro místo 2. Tak tato sportovní skupinka byla opravdu úspěšná. Všem děkujeme za úžasnou reprezentaci školy a v okresním kole budeme určitě držet pěsti. V únoru 2014 proběhlo na naší škole dotazníkové šetření, které mělo za úkol zjistit, jak se našim žákům líbí vnitřní prostředí školy a jak hodnotíme okolí školy. Současně naši žáci mohli navrhnout, čím naši školu a její okolí vylepšit. Tohoto šetření se zúčastnilo 89% žáků naší školy a vyplynuly z něj tyto závěry. Vnitřní prostředí školy se líbí 72% žáků, nelíbí se 5% žáků. Pouze částečně se líbí 23% žáků. Vnější, čili venkovní prostředí školy se líbí 73% žáků. Nelíbí se 2% žáků. Pouze částečně se líbí 25% žáků. A jaké byly návrhy na zlepšení vnitřního prostředí školy? Barevné třídy, vůně a více zrcadel na WC, polstrované židle pro žáky ve třídách, více pingpongových stolů a nové televize do tříd. V okolí školy by se mělo upravit jezírko v arboretu, sběr odpadků v okolí školy, v zimě lepší údržba příjezdové cesty, více hřišť v okolí školy, lavičky před školou, více květin v arboretu. Bohužel ne všechny návrhy jsou v možnostech naší školy. Středa 26. února byla zcela kulturní. Hudební formace Marbo připravila pro žáky naší školy zajímavé výchovné koncerty. Ten pro mladší děti z 1. stupně vysvětloval dětem, jak vlastně vzniká písnička. Dětem se toto hudební vystoupení hodně líbilo a ke konci se již spontánně přidávali k hudebníkům. Kapely celá řada a že se v nich hraje na různé hudební nástroje. Tak vezměme si například rockovou kapelu. Záleží na tom, jaké hudební nástroje mají. Starší žáci sledovali svůj výchovný koncert nazvaný Kapely a jejich složení. Nejprve velmi kriticky, ale i oni museli uznat, že se dozvěděli spoustu důležitých informací, o kterých neměli ani tušení. Na prvňáčky a druháčky čekalo ve středu ještě nádherné divadlo o 12 měsíčkách, které do Žďáru přijeli zahrát herci
z mladé scény z Ústí nad Labem. Pohádka byla obohacena loutkami, prvky černého divadla, světelnými a zvukovými efekty a jak nám některé děti řekly, byla romantická a krásná. Co pak je to za nápad hledat kýjalky bez sněhu a mrazu? Ještě se s námi pojďte podívat do malé laboratoře, do třídy 3C, kde děti v pracovních týmech pozorovaly a poznávaly skupenství látek. Zjišťovali, proč hoří svíčka. Učili se používat lupu i mikroskop. Dokonce zkoušeli i řízkování muškátů, které dali do krásných květináčů vyrobených v keramickém kroužku. Zajímavá hodina, vidíte? A další zajímavá výuka probíhala ve třídě 3A, kde se vše točilo okolo masopustu. Děti přišly již do školy v maskách a všechny hodiny byly na masopust zaměřeny. Celý den tak řešili zajímavé úkoly a poznávali jednu krásnou staročeskou tradici. Ještě pár dní a jsou tady jarní prázdniny. Těšíte se? Televize Škotel se s vámi loučí a příště Ahoj!